Namaste, já zdravím všechny ty, kteří mají slunce v blížencích, měsíc v blížencích nebo ascendent v blížencích v siderickém i nekválním zvěrokruhu. A pojďme se podívat na to, co vás čeká v roce 2018. Co je to gro, co nám odhalí tarotové karty. Tak, přemýšlení blokuje jednání, to je první informace. Co je moc propřemýšlené, to se nemusí konec konců ani zadařit, protože se tím věci zpomalí. Máte tady skryté síly, které vás ovlivňují, které na vás působí. Jsou tady velké iluze, které si děláte o vztahu. Pozor na finance a pozor na někoho dalšího, kdo do toho vztahu lozí. Můžou tady být už důsledky. I u vás musím zmínit tu informaci, že rok 2018 odkrývá velká tajemství, která si držíte vy nebo někdo druhý. Takže tady u vás už je vidět, že někdy leden, únor se něco rozkrývá. No, paráda. Je tady vidět pohromadě nějaké dva muže, kteří mohou být součástí nějaké hry, ať už sexuální, erotické, nebo pracovní, která není etická a podobně. Takže si to rozveďte do různých variant. A je tady s tím spojené nějaké vysoké bydlo, co znamená, pálí mě dobré bydlo a protože mě pálí dobré bydlo, tak to vedu do takových zvláštních komplikací. Některé věci může ozřejmit v mém životě maminka nebo osoba, která má podobný charakter a zdá se, že vy toužíte nevědomě po nějakém dobrodružství, takže se do nějakého také řítíte. Jsou tady nějaké podvody, které se kolem vás točí, ale když se dívám na výsledek, tak mi přijde, že je to vlastně v pořádku, že je to vlastně nějaká záležitost, která spíš vstupuje do vašeho života, než že by vás nějak vnitřně zasahovala. Možná proto, že vaše vnitřní pravda už leží někde jinde, možná, že i proto, že vy jste někam jinam v tuhle chvíli naladěni. Co je tady pro mě důležité, je, co se děje kolem bydlení, kolem nemovitosti, kolem domu. Je tady otevřené srdce, ale jsou tady s tím spojené stresy. Stresy, které způsobuje práce, možná, že jí je hodně, ale je málo peněz, protože jsou tady nějaké finanční ztráty. Hraje tady roli nějaké dítě, dítě, které tu stojí tak úplně mimo tohleto všechno a vlastně ještě díky němu se to tak nějak vyvíjí, řekněme, ku prospěchu všech. Kdyby tam to dítě nebylo, tak nevím. Když se podíváme do období léta, tak tadyhle máme změny na úrovně citů, je tady touha být sám, je tady opouštění důvěrně známých břehů, s nádechem odvážného skoku do míst, které mi jsou neznámá, do míst, která jsou možná i nebezpečná, bude záležet jenom na mém vnitřním nastavení, jak se k těm věcem postavím. Ale pozor, jsou tady nějaké zisky, co znamená, vede se mi nakonec líp. Takže to byla dobrá volba, dobře, že jsem to udělal, vede se mi líp. Je tady vidět nějaké dítě opět, zase dítě, které je centrem, úplně mi chodí říct centrem všeho míra a nakonec vlastně pomáhá vyjasňovat nějaké vztahy v rámci rodiny s tím, že to neznamená, že by se popíral nový začátek nebo odvaha odklonit se. Zejména je vidět, že tady zůstává v popředí ještě muž, který má hodně peněz a který se rozvádí nebo rozchází. Jo? Ale nepřijde mi to v energii boje, což je fajn. Když se podíváme na podzim, tak tam se ty věci dotahují do konce. Jsou tam ještě nějaké intimní historky, řekněme. Je tam docela dost sexuální energie, ale i přesto je tam rezignace a odpoutání, zejména žen ve starším věku. Je tam i nějaké vnitřní poznání. To vnitřní poznání mi dává odvahu jít dál. Konec konců nějaké zisky z toho přece jenom mám, počkám si jenom na správné informace, na správný moment a rozhodnu se. A když se rozhodnu, tak to už celé vlastně zakončím. Je tady poukázáno na to, že láska
tu zůstává, to je velmi zajímavé. Láska tu zůstává, v kontaktu jsme, ochrana tu je, je tu hodně energie, ale nad něčem se tu přivírají oči. To znamená, že některé věci v případě vás mohou končit neoficiální cestou, jenom vnitřní cestou, co znamená, nastaví se nový pořádek ve vztahu, který je založený na tom, že už se nezavírají oči, jenom se věci správně pojmenovávají. Když se podívám, jak se to tady klene do zimy, tak než přijde zima, tak tady máme takovou slepou uličku, mi přijde. Úplně se tady to všechno zastavilo. Zastavilo se to. A dává mi to možnost přeorganizovat si svoji cestu. Přeorganizovat si svoje priority. Jsou tady návštěvy přátel. A tadyhle později mi přijde, že najednou přicházejí legální řešení. Najednou tady je, jo, tak přestal jsem zavírat oči, OK, ale přece jenom rozvod bude třeba pro mě lepší řešení, nebo výpověď bude pro mě lepší řešení, nebo jakékoliv rozvázání vztahu bude pro mě lepší. A příznačná karta, páže mincí pro příští rok, ruce založené v kapse, ale taky hodně práce. A moc to nejde dohromady, to je zajímavý. A trošku mi přijde, že ty ruce založené v kapse mají představovat pro rok 2018 náš prvopočátek nebo prvotní bod k tomu porozumět financím nebo naučit se zacházet s financemi. Když se podíváme na zimu, tam už je touha po odpočinku, je tam velké čištění čaker, detox vnitřní i fyzického těla, vnitřní jako psychiky i fyzického těla. Je tady skutečně udělání té zásadní změny, která odpovídá mé vnitřní pravdě, je tady nějaké stěhování. A radost mi přináší připuštění faktu, že už to není tak, jako to bylo dřív. A je tam nějaké citové odchladnutí, dočasně také někam odjíždím. Jsou tady zase dvě karty pohromadě pro cesty. Jedna z nich může být do zahraničí, nebo může být ta jedna varianta cesta do zahraničí, nebo to může být zkrátka dovolit sám sobě cestovat do krajin mě neznámých, přestože tu zůstane spoustu věcí, o kterých se bude muset někdo jiný postarat, bude to muset někdo jiný zvládnout. Šťastná partnerství tady jsou také v roce 2018, ale zejména ta, kde se hodně pracuje na té jiskře, co znamená páry, kteří cítí, že jsou v krizi, jdou do tantrického semináře a makají na tom, ku příkladu. Jinak je tady taková vsuvka pro ženy, které jsou už delší dobu sami, že se tady bude řešit něco trošičku zdravotně, ale to mi ani tak nepřijde důležité, jako to, abych na to měl peníze. Pozor na to. Nemůžu si objednat zákrok, na který nemám, ku příkladu. Jinak je tady poměrně koncem roku dost energie, ale při pohledu zpátky, jako kdyby si člověk řekl, tak jako co? Tak jako kdo teda zvítězil v téhle situaci? No já rozhodně ne. Mám tady práce fůry a ještě se tady pořád musím obhajovat. Takže je to takový vyčítavý obrácení do toho roku 2018, ale zapomíná se tady na to, kolik sil jsem získal tím, že jsem udělal určitá rozhodnutí. Tak, anděle hvězdného Avalonu. Podíváme se na to, co chtějí sdělit. Momagahaj, hojnost, no, tak ta se nám tady docela vyjevovala. Říká, snaž se o otevřený vztah s lidmi. Nelpi na nich, nelpi ani na situacích, odstřihávej šňůrky a chovej se k druhým jako k památkám. To znamená, no, moc příkrých slov byste si k druhým neměli dovolit a chovat se k lidem jako k památkám, opečovávat si vztahy, ano. Spojuješ se s vyššími úrovněmi duchovních světů, a tím pro sebe získáváš hojnost, protože se ti otevírají dveře. Tak, pojďme se podívat na zákon působící z hůry v roce 2018 pro vás. Životní cesty. Princip nahoře letní den, co znamená ze zhora chtějí, abyste si trošičku víc ten život užívali. Dole, to, co děláte, to, co proto musíte udělat, je rozejít se, co máme tady rozchod. A v každém případě vzniká syntézou míjení podstatného a na to podstatné byste se měli spíš zaměřit v
tom roce 2018. Proto tady bylo to zpoždění v těch rozhodnutích. Životní cesty, to je téma toho roku. Uvědomte si, že se vám životní cesta tvoří, že se vám nebortí. To je pomocník. No a my se uvidíme příští rok v Tarotskopu anebo kdykoliv jindy na mém YouTube kanále. Mějte se krásně. Namaste. Thank you.